mám opravdu rád, ale neumím ji zajet. Tak tam je jenom 21 zatáček, ne? Některý jsou doleva, doprava, stačí točit volantem a držet plyn, nebo se pletu? No tak moje mozkové buňky jsou napůl mrtvý, takže si samozřejmě to trať úplně nepamatujou a tím, že jsme neměli možnost to nějak najíždět, je to trošku horší, ale je to můj problém, že každou jízdou bych si měl pamatovat víc. Já bych doporučil zapnout navigaci, tam bys viděl ty zatáčky, jak to bude, to by pomohlo, nebo ne? Určitě, ale já nemám čas koukat ani na budíky, natož na navigaci. Dobře, to chápu. Když nemáš čas koukat na budíky, tak podíváme se trošku na tvoji Audinku. Je to velice atraktivní vůz, má to nějakou závodní historii, nebo je to postavené spíš podle těch dobových informací? Zkus nám k tomu autu něco říct. Tak tohle auto je stavba v České republice, vlastně má to technický průkaz na rally, který teda samozřejmě z PZ-ky musím tady sundávat na závodech do vrchu. A tohle auto je stavěné podle auta, který stálo v muzeu v Lánech. To bylo auto Stiga Blomqvista, který s tím někdy naposled nějaký Afrikou a v Africe to zůstalo, pak to Antonín Charous koupil a teď snad ten vůz se nachází někde v přímo Ingolštátu v soukromí sbírce. A tohle auto spíš jezdí vrchy než rally. Rally minimálně, protože nesmí jezdit na čas, to byla skupina B na 2 litry, kterou zakázali a tady na vrchách za určitých podmínek to může jet. A tohle auto, tuším nějakých 6 let, jezdilo v EDA Cupu, dvakrát to vyhrálo absolutně a ty ostatní byly vždycky ve třídě v historikách. To, co jedu teď, tak v historikách nejedu, jedu třídu E1H, takže vlastně mezi soudobými vozy to H je takový, jak by bylo vysvětleno, napadeno kutilem. Já jenom potvrdím, že ta SPZ-ka tam je schovaná vevnitř ve dveřích spolujezdcových, kdyby tam teda spolujezdec měl sedadlo. Z kterého roku to původní ta předloha toho Audi byla? To byl tak nějaký rok 84-5, nebo jak to bylo? Tak s tímto typem vozu vyhrál Stig Blomqvist tehdejší mistrovství světa, on se to jmenoval jinak. A byl to 1984, je to homologace B264 a pod stejnou homologací je její mladší sourozenec a to je taková ta volopatovaná, taková ta brutální. I když výkonově jsou na tom velmi podobně, ale spíš u toho druhého vozlu Audi dbala víc na rozložení vah. A jaké máš ambice do toho dnešního a zítřejšího závodu České trofeje? Tak obávám se, že českou trofej, kterou teď vedu, že už neudržím, protože ty formulky tady mě jako pojíždějí. A tak budu se snažit aspoň ty kuci ve třídě držet za sebou, budu se snažit. A tak třeba zítra zaprší a formulky budou plakat a čtyřkolka bude jásat. Kolik štěstí mít nebudu. No my ti každopádně štěstí přejeme a děkujeme za rozhovor. Ať si to užiješ, jestli ještě chceš něco vzkázat divákům, určitě budou rádi. Že přeci jenom jako to auto, tohle to řídil Stig Blomqvist, měl to půjčený na legendách v Praze a pak to vlastně to měl půjčený Tomáš Enge na pražský rally sprint. Tak ještě bys to měl půjčit Michel Mutonové, která jezdila taky v takové Audince, ale to ani nevím, kde je její konec, nevíš náhodou? Někde ve Francii a oni říkají, že jsem docela podobný. Jo, tomu bych věřil, no. Tak díky moc. Díky, mějte se tu.